Účastníky letní školy jsou laici, také zasvěcené osoby, také jáhní kněží. Letos si první biskup, který mezi nás přijel. A já bych se chtěl zeptat, ty jsi tedy byl vysvěcen na jáhna, na kněze, na biskupa. Buď který z těch obřadů, nebo která ten stupeň svátosti si prožíval nejsilněji, nebo jak se to lišilo, co byl největší životní skok, jestli bys nám to takto řekl. Tak asi je to hodně subjektivní postřeh, jo? To je nějaká teologická jako struktura, ale pro mě asi nejsilnější zážitek bylo jáhenské svěcení. Protože když jsem byl vysvěcen na jáhna, tak já jsem byl vysvěcen někdy v lednu. Dělal jsem předtím půl roku pastoračního asistenta ve farnosti Letovice a pak jsem se tam vlastně z toho jáhenského svěcení vrátil jako jáhen těch Letovic. Takže z těch Letovic na to svěcení přijel autobus lidí, tak to pěkně to jako probíhalo. A když jsem se vrátil na tu faru, tak jsem seděl v tom pokoji večer po tom jáhenském svěcení, tak to prostě na mě jako padlo všechno. No. Říkal, tak teď slíbil jsi ten celibát, teda, tak teď už to jako je, jako to už je odpískaný. Jo. Teď jsem tam tak seděl, prostě, jak říkal, tak teď už člověk jako to rozhodnutí jako udělal, už to prostě jako by řekl. Předtím se to vždycky dá vzít jako zpátky, když jsme na cestě, že jo. Tak vždycky můžete před tou svatbou říct, že jako svatba nebude, jo. A nebo před tím svěcením můžete říct, že zase bude svatba, že? tak vlastně, ale když už člověk jako řekne ten slib, jo, tak se tam promítnou všechny ty, jakoby ty aspekty toho slibu a je tam vlastně i to, že už se to jako nebere zpátky, jo. Už se nedá na té cestě nějak jakoby obcházet. A tak já jsem tam seděl v takové mírné depresi v tom pokoji a moji spolužáci mi dali tak různý dárky, tak mezi těmi dárky jsem našel nějaký requiem, už nevím od koho byl, to CDčko, tak jsem vložil do toho CD přehrávače, asi čtvrt hodiny jsem to poslouchal a úžasně se mě zlepšila nálada, nevím jako proč a potom už jsem to prožíval vlastně pořád jenom jakoby radostně, no. Takže to asi bylo takový, protože si myslím, protože to bylo jako první, no, tak proto to bylo takový pro mě jakoby hodně to ostatní už vlastně potom, sice to řekněme trošku takový jakoby podobný, zase se tam ty sliby nějak jakoby říkají, ale už to jistým způsobem jsou takové nějaké jakoby milníky na té cestě, ale není to vykročení. Takže subjektivně na mě nejvíc jakoby zapůsobilo to jáhenské svěcení. Já bych se ptal, co pro tebe znamená to, že jsi biskupem, to, že máš plnost této svátosti svěcení. Když jsem přijal kněžské svěcení, tak mě jedna paní říkala, že to mám dobrý, že už se nemůžu dostat jako do pekla. No, tak byla hodně lidová představa, nevím, jak je to jako přišla. V této logice po biskupském svěcení už by mě čekalo pouze sedmé nebe, jo. Ale není tomu tak, že? Přijetím jako biskupského svěcení jsem jakoby vstoupil do takových jakoby trošku nových vod, jo. Protože když si představíte člověka, který jde do semináře, cítí prostě duchovní povolání, tak většinou jeho cílem je být farářem. Myslím, že cílem každého bohoslovce je ta představa toho faráře, protože farářování zná, má ty kněžské vzory a chce být tím farářem a teď jde ten step by step, jako aby se stal tím farářem a když už tím farářem je, tak už to nějak tak jakoby koná a jestli je přitom děkanem, vikářem, nebo tak to není moc jako zajímavý, nebo učí víc, nebo míň, a tak je prostě jakoby farářem, ale já jsem jako nechtěl být biskupem, no. K tomu jsem přišel opravdu jak slepý k houslím, jo. Nepřihlásil jsem se do žádného výběrového řízení, nebo až jsem zpětně zjistil, že ono se konalo jako bez mého vědomí. Jo. Takže to není nějaká meta, ke které bych jako já nějak chtěl jakoby vystoupit, protože já jsem byl spokojený, když jsem byl farářem. A když jsem předtím farářem nebyl, byl jsem školním kaplanem na biskupském gymnáziu, taky jsem byl spokojený, a pak jsem byl farářem a prostě jsem si říkal, byl jsem farářem na Petrově, tedy Petrov dom, farnost,
a jsem si říkal, dobře, tak já tady něco jako opravím, něco jsem proinvestoval, něco jsem se jako snažil. Jsem říkal, tak až do těch 5 let, tak už jsem tady z toho unavený, tak bych si chtěl někam jako odpočnout. No. A ono se to nestalo. No. Čili jsem vstoupil do nějakých jakoby nových vod, kde jsem ze začátku měl tak jako velkou obavu, že přijedu na tu Českou biskupskou konferenci, jo, teď co tam budu dělat, jo, jako, teď jako to, nakonec jsem zjistil, že to je taková děkanská schůze, jo, že prostě všichni jsme stejní, že jo, a ať je to třeba v rámci vikariátu nebo děkanátu se sejdou ti kněží nebo se sejdou ti biskupové, stejně to jsou bývalí faráři, jo, takže stejně to dělají tak, jak to dělají všichni ostatní. Takže jsem potom zjistil, že jakoby spíš to bylo pro mě nové v tom, nebo stále je to pro mě nové, že nemám farnost, sice bydlím ve své bývalé farnosti, v které jsem farníkem, ale ta farnost je vlastně do určité míry celá dieceze, ale nemůže mít člověk jakoby osobní vztahy ke všem lidem v diecezi. V farnosti se to třeba někdy dá tak nějak jakoby, že není příliš velká, tak nějak jakoby zvládnout. Takže v tom je to asi nové a pak, nevím, možná potom z toho dalšího povídání něco vyplyne. Díky. My jsme tady na škole liturgiky a to, co jsme se snažili také objevit, jak liturgii můžeme dobře prožívat, jak ona může být zdrojem našeho duchovního života, našeho vztahu s Pánem Bohem, tak já bych zeptal možná z tvé zkušenosti, buď osobní nebo pastorační, jestli ty máš třeba nějaká doporučení pro to, jak dobře prožít smysluplně krásně, tak aby jsme právě žili z liturgie, ať už mešní, nebo modlitby hodin, nebo dalších jiných forem bohoslužení. Tak do určité míry to záleží na naší osobní taky dispozici, protože znám lidi, kteří v podstatě jakoby při té liturgii chtějí být třeba maximálně zapojení a přináší jim to nějakou radost, no, takže zpívají za dva, čtou obě čtení a podobně, jenom prostě, aby jako byli zapojeni maximálně, protože jim to přináší opravdu nějakou osobní radost. Pak jsou lidé, kteří zase by jako byli nešťastní, kdyby museli číst a museli tam nějak jako vystupovat na odiv. Opravdu jsou rádi, když v podstatě dělají to, co dělají ti ostatní, nějak se na to můžou soustředit. Pak je třetí skupina lidí, kteří spíš preferují nějaký takový jakoby ticho a tu liturgii tak jakoby sledují, ani té modlitbě moc třeba nedají, ale jako mají ten pocit, že tam prostě jsou v té liturgii a nedá se říct, jako nedají se lidi jako přeškolit násilím, jako, že ten má číst a ten ne a podobně. Znám jednoho faráře, který nastoupil do nové farnosti a ptal se, kdo bude číst jako čtení. No, a my se k tomu jako neměli. No a dobře, tak když nechcete číst, tak než se někdo najde, tak se vynechají čtení. A neměli prostě několik nedělí, vůbec neměli žádný čtení. No. Než se ty lidi teda jako ustrnuli, někdo dodal si odvahy a začal číst. Jo. Já bych to nepreferoval, tento přístup. Jo. Ale jakoby... Asi si myslím, že to vtažení do té liturgie je, že hodně lidí říká, že když vstoupí do toho liturgického prostoru, tak mají nějaké očekávání, že ta liturgie bude prostě probíhat, ale se do určité míry se to jakoby naplní, do určité míry se to nenaplní. No, to, zase to očekávání je dáno tím, že je tam to společenství, kdy děláme spoustu věcí společně, aby jsme se navzájem nerušili. Ale to někdy bývá třeba, když jsou to malé děti nebo něco jiného sedí, tak zase někdo to vidí jako vyrušení. Rodiče jsou rádi třeba, že potom, jak nějak je tam vidět, tak že se mu věnuje pozornost a podobně. Takže je to asi věc jakoby vnitřní dispozice. Důležité je, si myslím, že když vstupujeme do liturgického prostoru, tak bychom chtěli, měli bychom chtít být s Bohem, a měli bychom také chtít být s těmi ostatními, ale před Boží tváří, tak bych to nějak zhrnul. Zmínil jsi, že jsou různé přístupy, také různé přístupy kněží k tomu, jak reagovat na situaci liturgickou v tom kterém místě. Ze svého cestování po diecézi nebo třeba i po České republice máš dojem, že jsou u nás nějaké
liturgické nešvary, které se třeba projevují více než jiné, nebo nějaké malinko usunutí, nebo něco takového, na co si třeba můžeme dávat pozor? Tak já si myslím, že jako nebezpečné jsou vždycky extrémy. No. Jeden extrém je, kdy předsedající liturgie, tedy nejčastěji farář, je v podstatě takovým autoritativním direktorem, který všechno prostě řídí a všechno se musí udělat přesně. Zažil jsem v jedné vesnici jako běžmování, kde ten farář opravdu řídil všechno i mě. Jo? Říká, teď si pan biskup sedne a vy si sednete a já budu mluvit a budete mě poslouchat. To tam prostě řekl. Jo? A pak řekl, za odměnu, že pan biskup přijel na běžmování k nám, tak ho budeme jmenovat v kánonu i ve všední dny. Jo? Tak to jsem dostal jako za odměnu. Jo? A on všechno prostě jakoby řídil, tím ta liturgie jakoby se stala ne takovou lodí, která má jakoby plout po tom oceánu, ale nějakým prostě takovým závodním člunem, který prostě se pohyboval vlastně v roli toho kapitána, který ale jakoby točil s tím volantem tak, že se to tak různě jakoby potácelo. To je jeden extrém, no. Kdy ta liturgie přijde, řekněme, o takovou ladnost nebo tu lehkost, protože někdo to má prostě, jo, jeden kněz říkal, tam zpívali, říká, nechte toho zpívání, nebo tam hodím granát, jo, při liturgii, jo, taky nepotěšilo, jo, jakoby ty kůrovce to nepotěšilo, jo, takže je to taková spíš jakoby nešetrnost, to je prostě extrém, jo. Druhá strana je zase, že se to nechá prostě plout, jakoby ta loď, jakoby ona si sama házela ty bojky před sebe a určovala si, kam bude nějakým způsobem plout, takže v podstatě, když se u toho běžmování třeba ta schola chce nějak prezentovat tím, že po svatém přijímání přehrají úplně všechny skladby, které jako mají a trvá to půl hodiny, tak taky už je to třeba jakoby trošku potřeba jakoby usměrnit. Nicméně musí se vzít vždycky v úvahu, čeho toho místní společenství je schopné, no, protože má nějakou hranici, zpěváci mají hranici, čtenáři, prostě všichni mají nějakou, nemohou zpívat jako v Národním divadle a je to potřeba jakoby zohlednit a taky je potřeba zohlednit, že to často ti lidé vlastně dělají s láskou a zadarmo, jo, že to není nějaký profesionální výkon. By se za to měli jakoby peskovat, když úplně jim to nejde, ale spíš je to o tom jakoby dělat, jako vést tu loď takovým jakoby jemným způsobem, aby ona prostě plula, aby ta plavba byla naplněná, aby tam byl prostor, kde se může Bůh nějak uplatnit, že? Není všude jenom farář, ale taky je tam boží přítomnost. Takže myslím, že tyto extrémy jsou jakoby škodlivé, ale většina farností si myslím, že se pohybuje mezi těmito dvěma extrémy. Co člověk jako jedinec, jako sám může udělat ve své farnosti, aby se bohoslužba právě stala vrcholem a zdrojem života toho společenství, aby třeba také život té farnosti se ale nevyčerpával jenom v těch obřadech, jenom v bohoslužbě, jsou nějaké nástroje, jak to člověk, který se třeba vrátí z letní školy s nějakým nápadem nebo nějakou inspirací, může pomoci v tomto? Tak musí získat proto nějakou klíčovou postavu v té farnosti, co je nejlépe faráře teda, že? A to musí udělat tak, aby ten farář byl přesvědčen, že na to přišel on sám. Jo? A potom jako se to podaří, protože to nebude vnímáno jako nějaký import něčeho nebezpečného. Nicméně jakoby v různých farnostech jsou vlastně různé liturgické záležitosti, které se netýkají mše svaté. Teď jsem uváděl jednoho děkana do nové farnosti, která je hodně taková tradiční a zbožná na Slovácku, těch 700 lidí se tam nějak jako potká v tom kostele. A byli jsme tak u jedné paní na obědě a ta vesnice je opravdu zbožná, takže oni třeba každý čtvrtek se schází na růženec v kostele, že se pomodlí, ale není potom vše ani předtím, jo, a sejde se jich třeba 70. A fakt se modlí růženec mladí, staří a tak, což je jakoby určitě pěkný a
Tady ta paní říkala tomu novému děkanovi, říká, no a tak my jste mluvil s mou sestřenicí, a to se tam nevyznal, no, sestřenice je ta, co organizuje ten růženec. A proč jste říkal, že nebudete chodit teda odvědat ten kostel ve čtvrtek, když nás tam nebude 50? No tak to si tady nezvykejte v naší farnosti, no, to tady takhle dělat nebudeme. No. A tím chci říct, že tou klíčovou postavou nemusí být vždycky ten farnost, ale může to být i někdo jiný, kdo nějakým způsobem má vliv a dokáže ty lidi prostě natchnout, má na ty lidi nějakou možnost jakoby působit. Ale já si myslím, že je důležité vždycky za ty věci se jakoby dopředu modlit, ne? Se do toho jenom jako pustit a teď uděláme to a to a to a budeme dělat majovou pobožnost tehdy a tehdy. A taky se musí trošku vyjít jakoby z té tradice, co je těm lidem v té daném, tom daném místě tak nějakým způsobem jakoby blízké, protože když my se pro něco natchneme, tak to ne vždycky znamená, že se pro to natchnou i ti ostatní. Jo? Já nevím, budete třeba jako přívrženci nějaké gregoriánské scholy nebo něčeho takového. Dobře. Gregoriánská schola, třeba když přijede někam na venkov, tak je to příjemná jakoby změna pro ty lidi. Tak, a když by tam vystupovalo už každou neděli, tak možná by ti lidi nebyli úplně spokojení, ale ve městě by to třeba nevadilo, protože by se tam vyměnili ti, kteří by tam nějakým způsobem chodili. Takže i to je potřeba trošku jako zohlednit, co to místo jakoby unese, na co je nastavené. Já moc děkuju biskupu Pavlovi. Napadá mi, že bych se mohl také obrátit na vás, s nímž jsme tady těch 5 dní prožili. Možná někdo z vás má nějakou zkušenost, co jemu pomohlo, co objevil pro sebe, a ne třeba tady, že obecně ve svém životě, aby dobře prožíval liturgii, aby se mohl dobře při bohoslužbě modlit, setkat se s Bohem a byl by ochoten se o to podělit. A nebo ta druhá věc, o které jsme také teď mluvili, jak pomoci někomu ve svém okolí, třeba ve svém párním společenství, abychom z této oblasti života církve opravdu měli vrchol a zdroj toho všeho ostatní. Tak nevím, jestli by někdo byl ochoten. Tam počí mikrofon, nebojte se. Stačila by, nebo to zadání je, aby to byla jenom krátký nějaký vstup, abychom se pak mohli posunout dále v dalších tématech, ale mohlo by to být obohacení. Vlast a příprava, pak na kázání, i
i pak vlastně ta spolupráce s Varhaníkem, prostě když to tak jako fakt krásně plyne všechno, od začátku až do konce, tak mě osobně to teda více vtahuje ještě do té přítomnosti Boží. Takže za to jsou moc vděčná všem knězům, kteří prostě to neodfláknou, ty zážitky jsou různé, že jo, po republice. Takže to z mé strany, takže děkuju, protože tady fakt člověk teda to má úžasné grády. Mě to připomíná, jak jste říkala, tak jsem zažil, že jedné farnosti na dětském mši svaté děti říkali přímluvy, ne? Spontánně, neměli to napsané na papírku. Jedna holčička říká, prosíme tě, pane Bože, aby našeho pana faráře bavilo sloužit mši svatou. Příště už děti by říkali přímluvy. Svátost manželství obřad svatební. A tak já bych se chtěl zeptat, když ty jsi zmiňoval také tu svoji farářskou službu, co třeba ty při manželském obřadu, svatebním obřadu, nebo i při přípravě snoubenců na to samotné slavení, ty jsi nějak chtěl zvlášť podtrhnout, zvlášť důraznit, aby v celku té bohoslužby nezapadlo? Tak asi každý kněz dá napravdu v tom, že vlastně ty páry, které se připravují na svatbu, na sňatek, jsou strašně různorodé a pestré. No. Přibývá prostě párů, kdy jeden je věřící, praktikující, druhý třeba ne, nebo je jenom pokřtěný, nebo tak. Takže vlastně jakoby jsou i jakoby každý z těch partnerů jinak jakoby nastavený a podobně. Shodují se ale v tom, že chtějí mít tu svatbu, no. Takže to je jakoby klíčové. Já si myslím, že především, pokud jde o přípravu, tak by ta příprava, že by celou neměl dělat jenom ten farář, že by to jako bylo takové jako doučování, ale současně, že by při té přípravě měla panovat takovou jakoby otevřenost, aby to byla jakoby, aby to byl do určité míry i dialog, no? Aby to nebylo jenom, že se prostě přijdou a teď to jakoby odposlouchají a zase odejdou. No? Tak někdy je, protože se s tím třeba nedá nic jakoby udělat. Pamatuju si na jednu svatbu, která tak trošku jakoby spěchala a ta slečna si brala toho svého přítele, který byl asi o 5 let mladší, bylo 25, bylo 20 trošku. A on pořád seděl, nic neříkal, ne? Pořád seděl, nic neříkal. Já jsem vždycky říkal, no, ale tak se k tomu vyjádřit, a vždycky ona. Vždycky, když jsem se obrátil na něho, tak mluvila ona zase. Jo, a jsem se ptal, prosím vás, hlavně to musí být ale dobrovolně, jo, musíte se znát, musíte o sobě všechno vědět. Teď jsem říkal tomu ženichovi, a je to dobrovolně, že? A on říkal, no jasný, že to je dobrovolně, ne? Jinak bychom sem nechodili, pane faráři, jo? A prostě jakoby, a tento ženich dostal při, když měl říct slib, tak dostal záchvat smíchu, ale takovej, že v podstatě, jak celou dobu nemluvil, jo, nic neříkal, tak se čtvrt hodiny jakoby smál, jo? A tak já jsem to tak, že jak jsem říkal, no víte, když ten stres, tak člověk na to reaguje tím smíchem, tak chvilku počkáme, že se pan ženich uklidní, dáme mu šanci, jo, a on to nakonec teda ze sebe jako vysoukal, a tak tím chci říct, že jakoby důležité je ten dialog, jakoby, jo, že dělat tu přípravu takovou jakoby dialogickou formou a mluvit jako o tom, co ty lidi opravdu jako zajímá. Že jo? Když to bude taky teologický traktát, tak oni to tam jakoby přetrpí, odsedí, protože tu svatbu chtějí mít, jo? A budou obětovat cokoliv, jenom aby ji měli. Jo? Ale nic jim to nedá. Že jo? Bude to, a teď teda ta druhá část té otázky při těch obřadech. Zase si myslím, že by tam mělo být takové to, že většinou na těch obřadech jsou opravdu přítomní lidé, kteří nejsou pravidelnými návštěvníky bohoslužeb, neznají tu liturgii, jo, neví, co se děje, tak zase vlastně takový přístup, ty věci nějak tak úplně spontánně jakoby okomentovat, co to je, co to znamená i pro ty lidi, je to jakási katecheze, že jo, a současně to jakoby uvolňuje, že z těch že spadne z těch lidí prostě takový stres nebo nějaká obava. Takže že ono asi to tady vlastně zaznělo, že původně to manželství jakoby byla, nebo i teď to je jako rodinná záležitost,
ta církev tam přicházela, že jo, do toho rodinného prostředí, až potom se to posunulo, že ta rodina přichází do toho církevního prostředí, ale potom zase na oslavu už se zase jakoby vracejí tam, kde jako tam, kde třeba žijí. Takže bych asi viděl takovou, jakoby, aby to celé mělo formu takového, prostě přijalo příjemného dialogu, ta příprava a i ten obřad, ale současně, aby ten obřad měl i jakousi noblesu a úroveň, že jo? Aby to nebyla jako taková všelidová veselice jenom. Když jsme měli přednášku o dějinách toho obřadu, tak také zaznělo, že ve středověku ten prsten, který se navléká při svatbě, tak se postupně navlékal na různé prsteny, až skončil na prsteničku. A přednášce za mnou přišel jeden z účastníků a řekl, že oni právě takto svatbu měli s páterem Reinsbergem, že tohle středověké gesto použili. A tak bych se chtěl zeptat, jestli ty sám třeba si se s tím nesetkal, buď ve své praxi nebo jinde, že právě se ten obřad nějak jako obohatí nebo obmění, nebo podtrhne se právě nějaký ten prvek, aby něco se ještě více vydýchlo. Já jsem se spíš setkal s něčím, co byla nějaká tendenční věc z těch různých amerických filmů, kde jsou různé svatby v různých evangelikálních společenstvích třeba a nekonají se vždycky úplně stejným způsobem, tak jsem se setkal s požadavkem, kdy ženich a nevěsta si chtěli říkat ten slib po svém. Chtěli prostě jakoby to nějak rozvíjet a sami to prostě jakoby říct. Tak jsme se nakonec dohodli, že u toho slibu to není možné, ale při tom navlékání těch prstenů si už to vlastně můžou uchopit nějakým způsobem tvůrčím jakoby sami. Jinak jsem se moc asi nesetkal s něčím opravdu takovým, jakoby, řekněme, hodně zajímavým. Ta svátost manželství trvá, i když ten úřad se vykoná pouze jednou. Já bych se chtěl zeptat, jestli máš nějaké konkrétní rady o tom, jak mohou manželé žít z této svátosti, kterou jednou přijali, aby ona nestratila svou sílu v jejich několika dlouholetém životě. Tak já si myslím, že asi dobré je, když bychom to vzali z toho liturgického hlediska, vlastně nějaká obnova manželských slibů, které můžou být buď v podstatě jakoby na slavnost té rodiny se třeba dělají nebo tak něco takového, tak je dobré, aby ti manželé šli třeba společně na mši, když ne vždycky se jim to podaří, že jdou v neděli každý třeba na jiný bohoslužby nebo něco takového. A pak si myslím, že je taky dobrá příležitost jakoby nějak slavit liturgicky i to výročí té svatby. Ať už to je svatba, nemusí být zrovna zlatá, může být třeba bramborová, jedno, ale v podstatě požádat třeba i o nějakou takovou jakoby soukromou liturgii kněze, kde by pozvali své příbuzné, protože tím, že znovu se řekne ten slib, že mi takto, ono to oživuje paměť, že jo? Je to takové jakoby oživení toho, co se před lety prostě jakoby nějakým způsobem stalo a co člověk už jakoby zapomene, nebo už mu to tak nějak jakoby v té hlavě nerezonuje. Takže to si myslím, že jakoby z toho liturgického pohledu si myslím, že tam dává vlastně liturgie šanci, na rozdíl od občanských sňatků, kde prostě, kdybyste přišli na radnici, že tam chcete dělat nějakou svatbu ještě jednou s tou stejnou paní po 5 letech, tak by se asi na vás dívali, jakože ne úplně všechno máte v hlavě v pořádku. No ale čekejte 25 let, že? To... Také tady bylo povídání o selhání, jak v kněžském povolání, tak v manželském povolání nebo obecně v našem životě. Mě by zajímalo, jestli ty máš nějakou zkušenost nebo nějakou radu, jakým způsobem právě naše bohoslužba, naše svátosti nás mohou chránit před křehkostí, která by vedla naše selhání, nebo jak naopak mohou léčit selhání, která uděláme. Ta Katka zmiňovala, že ne vždycky to selhání je hříchem, tak i třeba tohle dimenzi. Určitě, já si myslím, že svátost, která jakoby teď nemyslím jenom svátostným způsobem, ale i psychologicky pomáhá překonat nějaké manželské neschody a krize, je svátost smíření. A to proto, že
vlastně my zakoušíme sami na sobě odpuštění a máme s ním zkušenost. No, člověk, který nechodí ke svátosti smíření, tak taky to nějak řeší v hlavě, ale my to máme zmáknuto tady touto svátostí, díky tomu máme s tím zkušenost. A když máme zkušenost s odpuštěním, tak se nám snadněji odpouští. No, čili myslím si, že řada manželství dnes skončí proto, že se dostaví třeba první krize nebo první nějaké větší nedorozumění a obě strany dojdou třeba názoru, že opravdu by to nešlo dál nebo tak, ale neskusí to odpuštění, neskusí tím prostě projít a odpískají to, ale když člověk má zkušenost tou svátosti smíření se svým vlastním selháním, tak vlastně do určité míry získává dispozici překonat tady tu krizi, nebo tím nechci říct, že se dá překonat úplně každá krize jenom na základě zkušenosti, ale je to vlastně něco, že my jsme když si se myslím, že ptali solženici na čím se liší člověk od zvířete, a on řekl schopností odpouštět. Že neřekl ani přemýšlet, nebo pracovat, nebo něco takového, ale řekl schopnosti odpouštět. Takže teď mě tak na první dobrou napadlo, že třeba ta svátost smíření je něco, co nám pomáhá překonat tady tyto překážky. Možná by zase mohl být prostor pro nějaký vstup z našeho společenství. Možná by někdo měl nějaký dotaz na pana biskupa, týkající se té manželské oblasti, byla by na to možnost, nebo by naopak chtěl přispět něčím, co on sám pro svoje manželství, pro svůj život manželství vnímá jako důležité, možná třeba ve spojitosti s liturgií, nebo s nějakým tím tématem, o kterém jsme tady mluvili, kdyby někdo jakoukoliv z těchto věcí chtěl nějak uchopit, je možnost. Taková jednoduchá otázka, že? Možná otec Damian by přispěl nějakými právními zkušenostmi nebo něčím takovým. To, že jakoby přibývá anulace manželství i církevně uzavřených, tedy je asi dáno jakoby všeobecnou jakoby situací ve společnosti, že to není věc jenom jakoby církve, i když možná se pletu, ale statisticky pořád jakoby církevně uzavřená manželství se rozpadají míň než uzavřená pouze občanský, tam u těch občanských je to 50 na 50 zhruba, že každé druhé se nějakým způsobem rozvede, u těch církevního není. Já si myslím, že nejdůležitější je to, aby se ti lidé jakoby dobře znali a poznali před tím sňatkem. No. Protože některé ty případy anulace jsou opravdu takové jakoby až jakoby úsměvné v tom smyslu, že v podstatě dneska ti lidé mají spoustu různých zátěží, které si přináší ze svého života nějakých takových jakoby podivností, za které třeba ani nemůžou, jo, že jim to stěžuje potom ten společný život a často stěžuje proto, že vlastně oni se nepoznali ani pořádně, ani o sobě jakoby moc nevěděli, šli párkrát na výlet nebo něco takového a už si byli přesvědčeni, že prostě to je ten pravý, to je ta pravá. A druhá věc je taky, jako já si myslím, že takový dobrá rada je jako poznat dobře rodinu toho druhého člověka. Jo? Protože pokud tam jsou nějaké podivuhodnosti v té rodině, tak oni se u těch příbuzných jako jsou nějakým způsobem zřejmé. Jo? Protože když člověk stoupí do manželství, tak si bere nejen toho partnera, ale bere si celé to příbuzenstvo. Jo? A to příbuzenstvo si myslím jako dobrý vzorek toho, co máte potom doma. Jo?
Jo, že se to nějak tak jak, jakoby potká, tak je dobré vědět, jako prostě do čeho jdeme, takže do určité míry si myslím, to poznání je jakoby klíčová záležitost, protože když je tam potom nějaký problém, tak ne všechno se dá vyřešit modlitbou, ne všechno se dá vyřešit jenom odpuštěním, protože to není jenom o vině a odpuštění, ale je to o nějaké schopnosti společného života. Tam se hlásí paní? Já bych se chtěla zeptat, když jsme tady probírali selhání, tak když kněz vlastně odejde z kněžství nebo je laicizován, tak má vlastně možnost se znovu oženit. Já jsem četla v jedné knižce, jak to vlastně vnímají ti představení, kteří jsou často i třeba pozváni na tu svatbu toho kněze. Jestli jste byl někdy pozván třeba na svatbu kněze, kterého jste znal, nebo jestli jste ho třeba i oddával. Dobře. Tak já jsem zažil takovou jako trošku pro mě bolestnou zkušenost, že můj zpovědník, ke kterému jsem chodil 10 let, ke zpovědi opustil kněžskou službu a oženil se. No. Pozval mě na svatbu. No. Ale já jsem říkal, prosím tě, nezlob se, jako ne, já bych to jako fakt jako nedal. Jako on má hezkou ženu, milou, dvě děti pěkný, jo, jako by všechno, jako by byl laicizovaný, potom měl tu svatbu, byl laicizovaný, čili jako řekněme takhle, to jako vypadalo jakoby v uvozovkách v pořádku. Oddával ho jeden náš společný kamarád, který to spíš tak jako vzal z povinností, nebo tak jako nechtěl jakoby odmítnout, jo. Ale jako byla to svatba, já jsem na ní nebyl, ale vždycky taková svatba je, že tam jakoby nějaký takový jakoby jakoby taky to, ten pocit toho selhání nikdy se tam vznáší jakoby ve vzduchu, i když není třeba jakoby vidět nebo slyšet nebo něco takového. Takže do určité míry je to vždycky spojené s nějakou bolestí nebo s něčím takovým. Ale takže já jsem nikdy takového nedával, ale zažil jsem to, jakože se mě to celkem jakoby dotklo, protože jsem od té doby, co jsem se stal novou knězem, jsem 10 let, to můj kamarád k němu chodil ke zpovědi a on potom jednou zavolal, že prostě jako konec a hotovo. Jo? Takže doufejme, že to nebude těchto situací přibývat. Ano, prosím, pojďte tady k nám. Dobře. Takže vy spíš jako myslí takovou reklamu trošku na manželství dělat. Jo. To je jako zajímavá otázka, asi jsem se nikdy s ní jako nepotkal, protože v praxi to většinou vypadá tak, že v podstatě jakoby na faře někdo zvoní, farář jde otevřít a tam stojí dva lidé a jako přišli si domluvit svatbu, že? A zjišťují, čili to je spíš, jakoby, tam je ta církev v té pasivní roli, jakoby, jo? Že v podstatě přijme objednávku. Jo? Tu objednávku nějak jakoby, potom administruje, ošklivě řečeno, až to skončí v té liturgii. Jo? Ale je pravda, že my se spíš jakoby, zaměřujeme na to pomoc potom těm existujícím manželstvím, anebo zkvalitňovat tu přípravu. V velkých městech se prostě dělají ty přípravy na manželství nějakým organizovanějším způsobem, aby to mělo nějakou jakoby jasnou kostru, aby tam byly manželské páry,
který hovoří o svém životě, aby to bylo prostě psycholog, kněz, všechno, aby to bylo rozmyšlené. Pořád teda je to ještě v plenkách oproti tomu, jak to mají třeba v Anglii nebo v Itálii, nebo to je opravdu jako složitý proces plný všech dotazníků, které nesmí, musí vyplnit každý sám a podobně. Ale u nás existují třeba nějaké v diecezi jakoby kurzy pro ty, co mají doprovázet ty novomanžele, nebo mají doprovázet ty, co už v manželství jsou. Ale přiznám se, že musím říct, že toho teda moc jako neděláme, proto aby jako ta krása toho manželství a ta liturgie nějak se prodala, ošklivě řečeno. Jo. Já myslím, že církev udělala přednášku Petra Soukala. A my teďka všichni se rozjedeme domů a křesťanští manželé jsou chodící reklamou na krásné křesťanské manželství. Já bych se možná posunul od manželství ke svěcení, to bylo naše druhé velké téma. A tak bych se také zeptal osobně, když ty sám svítíš, ať už kněze nebo já. Ještě jsem nikoho nesvítil. Ne? Ne. Já jsem pomocný biskup, ne světící, tak. To se dělám legraci, já jsem ještě nikoho nesvětil. Takže moc se těším, až na mě nějaké svěcení dopadne. Tak to jsme vzal otázku. Nebo biskup Vojtě, který tě nechá světit, to je vzal otázku. Tak se zeptám ještě jinak. Jak, co by si nějak okomentoval, jak by ty si okomentoval, jakožto biskup, také generální vikář, který se nějak o kněze stará, situaci kněží a jáhnů v našich podmínkách, možná také liturgického života, ale nejenom jako jejich prostě nějakou to. Doufám, že jen takové to jsme odpustí, pokud tady je, ale my máme vlastně v naší církvi takový problém, že chlapci, kteří vychází ze seminářů, jak v tom semináři vlastně nejsou formováni úplně pro ten život na té faře. Jo. Že ty prapůvodní semináře, dnes už tomu tak není, protože těch bohoslovců je daleko míň, spíš připomínali nějaký hromadný noviciát. No. Noviciát, který připravoval ty účastníky na život toho mnicha. Že jo. Čili nastavoval ty modlitby, nastavoval prostě režim a tady takový prostě jakoby nastavoval. A to se nějakým způsobem jako nastaví ze těch pět let, ten člověk to nějak absorbuje a jako přijme to. A potom přijde na faru a zjistí, že je prostě všechno úplně jinak. Jo. Že ty lidi nezvoní od 10 do 12, kdy on je nachystaný, aby jako zvonili, a že to on se přece jako modlí, ne? A oni zvoní večer, jo. Večer, když se zase má být to jako prostě jinak. A teď najednou se člověk jakoby octne, teď jako neví, kam má mít na oběd, jestli do hospody, nebo si má něco vařit, a přitom jako jo, pak si udělá omylem z vody z klobásu čaj, a taky znám jednoho kněze, který to udělá. A jako prostě je to, jako je to nastavení se pomalinku jakoby mění, ale i tak jsou ti kněží dobří. No. I když si to musí potom sami zpracovat, mají na toto jáhenství, kaplanství, aby za pomoci faráře to nějak zpracovali. A oni do určité míry, jakoby, myslím si, že každý novokněz i každý kaplan, který přichází na svoje první farářské místo, do toho jde většinou jakoby s plným nasazením, s očekáváním, s radostí, s podporou věřících, no, kteří ho znají. Takže myslím si, že ty starty jsou dobré. No. Ale potom záleží, jakým způsobem vlastně prožívá to svoje kněžství ten člověk. Stejně tak jako manželství. Ta svatba většinou bývá jako dobrý start, nebo jdou do toho ty lidé s nadšením. A pak jde vlastně o to, jak se tam začnou projevovat ty různé cnosti, že jo? Protože v obou těch svátostech jako působí hodně podobné cnosti. Že jo? Je tam zbožnost, proto tam do toho taháme Pána Boha. Jo? Je tam statečnost, protože nevíme, do čeho jdeme a přesto do toho jdeme. Jo? Vezměte si hezkou slečnu, si vezmete a za 30 let máte doma Ježí babu. Jo? To taky chce jako určitou odvahu. Jo? Nebo se hezkého, mladého, pracovitého muže. Za 30 let je to alkoholik, který je nezaměstnaný. Jo? Takže je tam určitá míra jakoby statečnosti, čili záleží, jak ty cnosti jakoby se vyvíjí v nás. A ty cnosti se vyvíjí
nejen tím, že člověk o to jako prosí a modlí se, ale taky, že to jakoby praktikuje, že to vlastně utužuje tu cnost tím, že se o ní nějakým způsobem snaží. Takže i v tom kněžském povolání je potom vidět, jak jakoby ten kněz vlastně pracuje s těmi cnostmi, jako v co se jakoby mění, nebo v co se jakoby přetváří. A kdy vy jste říkala, že jste jako zvonili na faru, nikdo nebyl doma, jo? A já jsem se ptal, jestli ten kněz nebyl v hospodě, dobře, neřeší to alkoholem, to je dobrá zpráva, jo? Nemá tento problém, ale je to vlastně o tom, že jakoby to povolání do určité míry, že to je povolání, že se to nesmí změnit ve zaměstnání. Jo? I v povolání si potřebujeme odpočnout. I dobrý lékař si musí vzít dovolenou, že jo? Aby se nevyčerpal, ale když za ním přijde pacient, tak ho prostě nějakým způsobem přijme. Takže spíš podle mě potom ty kněze rozdělují do těch kategorií to, jak oni pracují s těmi cnostmi, jo? Jak je prostě jakoby pěstují a v co se mění. A jako moje osobní zkušenost je třeba, že trošku podceňujeme práci s těmi mladšími kněžími. Oni sice mají třeba u nás diecezi nějaké trienálky, nějaké pravidelné setkání, ale myslím si, že by to mohlo být i trošku víc. A potom jsou to kněží, kteří jsou v takovém tom stavu, kdy v normálním povolání a i k kněžském hrozí ten syndrom vyhoření. Že jo? Takový ten polední démon, že člověk už je z toho unavený, už měl 1000 svadeb, už je z toho takový unavený. A je výhoda, že žijeme v době, která zná psychologii. Jo? Není to jak ve středověku, kdy psychologie je prostě byla neznámá vědecká disciplína. Takže i tam se opravdu dá použít nebo využít i prostě služeb toho jít prostě k psychologovi, který se snaží nějakým způsobem pomoct, než jenom čekat, jak se to vyvine. Jedno povídání také zaznělo, že ti biskupové, kteří jsou biskupy zaniklých diecézí, pomocní biskupové nebo světící biskupové, tak protože vztah biskupa a jeho diecézy je vztah snoubenecký, jako by měli mrtvou manželku. Ty seš biskup zaniklé litomyšovské diecéze, co bys k tomu řekl? Tak jednak mám dvě výhody. Jednak tato zaniklá diecéze je živá. No. To znamená, že tam v Litomyšli chodí asi 600 lidí do kostela v neděli. Tak když se to sečte, všechno sakum pikum, tak nějak prý tvrdili v této zaniklé diecezi. A druhá výhoda, že nejsem nekrofil, jo, takže ta mrtvá manželka jako asi ne. Já musím říct, že jsem jakoby rád, že ta litomyšlská dieceze je moje. Jezdím tam tak jednou za rok nebo dvakrát za rok, ale je to asi lepší, než kdybych měl diecezi Kartágo, kde jsou dneska jenom rozvaliny a paviáni potom skáčou tam jako po tom písku. Takže. Měli jsme tady také jedno povídání na téma, co očekává kněz od manželů a co manželé mohou čekat od kněze. A tak já bych se ptal, co očekává biskup od manželů, co očekává biskup od kněží a co lidé mohou očekávat od biskupa, co by naopak očekávat neměli, protože to jsou třeba očekávání nerealistická. Já bych začal s tím koncem. No, tak si to Já když jsem byl vysvěcen na biskupa, tak za mnou někteří lidi chodili s různými tím, co by se mělo v církvi jako změnit a udělat jinak, v takovém bláhovém přesvědčení, že já to snad jako změním, nebo něco takového. Jo? A oni si vůbec jakoby neuvědomovali jakoby rozdíl svěcení a rozdíl potom té funkce. Jo? Že to přirovnával, že to je jako prostě na vojně, že když je někdo generál, ještě neznamená, že je velitel letectva. Může být třeba velitelem dělostřelectva, potom s letectvem nemá v podstatě nic společného, ale je hold generál. No. Takže i tady se musí jakoby rozlišovat a i proto je třeba na České biskupské konferenci nějaké rozdělení těch biskupů, že jsou v různých komisích, co mají na starosti a podobně. Či když je někdo biskup, neznamená, že má všelék na všechno nebo že nic nedělá, protože má taky jakoby určitý rezort. Že jo. Tak jako máte třeba generálního vikáře, ale z toho je vyňato třeba, já nevím, církevní školství, nebo je z toho vyňato zase nemocniční, pastorace a podobně. Čili
když člověk má nějaké očekávání, tak nejdřív by si měl zjistit, za co má vlastně ten člověk odpovědnost. Že jo? Nebudete se rozčilovat na zubním oddělení, že špatně slyšíte a že vám nepomohli. Jo? Čili to je jakoby první věc zjistit, když chci nějakou změnu, mám nějakou reklamaci, mám nějaký nápad, nějaký návrh, tak za kým jdu, tak to neznamená, jestli to je biskup, ale co má ten člověk jakoby na starosti. Jo? Protože když to na starosti třeba nemá, tak ho může na nejvíc nasměrovat na toho, kdo to má na starosti, ale nemůže mu žádným způsobem pomoct, kromě toho, že ho vyslechne. Vyslechnout ho pochopitelně může, anebo dokonce má. Takže a druhá věc je, že jakoby církev je společenství, i když ta struktura připomíná trošku konstituční monarchii, ale je to společenství, kde k těm změnám nedochází jakoby okamžitě s nějakou jakoby s nějakým nařízením nebo s něčím, že by se to najednou by se všechno jako mávnutím kouzelného proutku změnilo. A druhá věc, i na České biskupské konferenci spousta věcí je věcí konsenzu, čili dlouhého jednání a hlasování. Jo? A to hlasování nemusí vždycky dopadnout tak, jak ten daný biskup si představuje, protože rozhoduje většina. Jo? Můžu si být o něčem přesvědčen, že to je špatně, nebudu pro to hlasovat, ale rozhodne, většina rozhodne tak se to prostě respektuje, že kdyby se tento systém porušil, tak by to vedlo k úplnému jakoby rozkladu. Jo? Že co dieceze by pak byla samostatná církev a by jsme se tady už potom jenom hádali. No, čili i to, a teď jaký má biskup očekávání? Biskup má očekávání od farářů, aby byli dobrými kněžími, že to asi jako úplně stačí. Nemusí být každý univerzální voják. No, to máme, jako my generální vikáři biskup nejradši jsou všichni univerzální vojáci. Jo? Tak dobré bude v nemocnici, ve škole, ve farní správě, ve věznici, všude se dá nasadit, všechno zvládne, jo? Ale takových lidí je minimum. Že jo? Většinou máme každý nějaký charisma, že někdo to umí s mládeží, někdo to umí s nemocnými a tak, takže je taky dobré jakoby hledat, jakoby, na co ten člověk, jakoby, kde má úspěch a tam ho třeba nějakým způsobem jakoby stimulovat, ale to, co si myslím, že bych já osobně očekával, je upřímnost. No, upřímnost, nebát se říct vlastně, jakoby, co mě trápí, co prostě nejde, proč to nejde, tak dále, protože pak to, že si stěžují, nepomůže, když to jakoby neřeknu. Jo, řeknu příklad, já jsem loni prosil jednoho kněze, aby si přivzal nějakou farnost, jo, kam by ještě dojížděl a to bude triviální příklad. A on mi to slíbil a druhý den volal, že on to nemůže vzít a tak. Já říkám, proč to nemůžete vzít? A on říká, no víte, to je 20 kilometrů, já nemám auto. Já jsem říkal, ale to jste mě měl říct člověče hned, abych vás vůbec nepřesvědčoval. Že jo, že je to hloupost, ale ono to i ve složitějších věcech takhle funguje. Že jo, nejenom, že nemám auto, ale prostě kněz, který mají do farnosti, když prostě chudák, když jde do nemocnice, tak se z toho sám potom dva dny léčí a poslat ho do farnosti, kde obrovská nemocnice je, prostě není moudré. Čili si myslím, ta upřímnost. A od manželů očekává biskup to, že budou dobrými manželi a že v podstatě jakoby, mě se vždycky ve farnostech líbilo, jak tam byly ty rodiny nebo ty manželské páry, že já jsem ve skutečnosti všem jakoby strašně třeba fandil. I když jsem fandil jsem jim o to víc, o co víc jsem věděl třeba ze zpovědi, jaký mají problémy. O to víc jsem jim jako fandil a držel palce, protože jsem s nimi nějak jakoby to cítil, i když jsem jim to nemohl říct, jo, protože to jakoby prozradil spovědní tajemství, ale vlastně čím na tom byli hůř, tím jsem jim víc jako fandil. Jo. Takže aby si vlastně i manželé jakoby, tak jakoby v té farnosti fandili jakoby navzájem, no, protože oni často jsou takový ty zárodeční buňky, které vytváří se ta domácí církev se přetavuje v tu farnu. Už budeme muset za chvíli do kostela na mši svatou. Těšíme se na tvou umíli také. A už si včera večer nebo kdy dal na Facebook své mikrokázání k tomu evangeliu, které se bude týkat Petrových klíčů. A v tom mikrokázání je narážka na to, že také se klíče ztrácejí.
S tím máš nějakou osobní zkušenost často? Já spíš jako hledám často klíče, než abych je jakoby ztrácel, ale klíče hledám. Když se uvádí nový farář, tak se jako symbolicky třeba předávají klíče od toho kostela, které už dneska jakoby nejsou. Dneska se spíš dává pin, že jo? Když něco chceme jako klíč, tak se spíš dává pin, takže Petra si dostal pin od Božího království. Ale možná znáte takový ten vtip, jak se potkají ty dvě ženy a ta jedna říká, že si chtěla něco koupit, tak jsem řekla manželovi, aby mi dal platební kartu a ta druhá říká, no dal mi ho, a říká, a pin ti dal, a on říká, ne, pin dal. Takže... Děkujeme za tento vtip a děkujeme za celou tuto besedu, za tvou návštěvu mezi námi.